kterou jsem nikdy nepoložila a měla jsem, je pro paní učitelku, která mě učila z výtvarné výchovy. Proč jsem dostala špatnou známku z výtvarné výchovy? Protože se to osobně paní učitelce nelíbilo. Podle jakých kritérií hodnotíte výtvarná díla svých žáků? Nejčastěji jsem si asi kladla otázku, proč by se mělo výtvarné umění známkovat. Mě by zajímalo, podle čeho učitelé výtvarné výchovy známkují výtvory svých žáků a studentů. Známkování dělá z tvůrčího procesu soutěž. Známkování bych zrušila. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, na základě čeho hodnotíte výtvory dětí, je-li to vůbec možné a co se pak počít se známkováním? Známkování výchov by nemělo význam v případě, kdyby bylo slovní hodnocení i u jiných předmětů, ale zkuste si představit, jaký úspěch může zažít dítě, které má známky v jiných předmětech v té pozici 3-4 a necítí se ve škole úspěšné, přitom ve výchovách může vynikat, být tvořivé, velkoryse, proto v tomto případě se přikláním k známce z výchov jako prostředku motivační. Ráda bych se zeptala, proč se ve školách výtvarná výchova známkuje a není hodnocena například slovně. Ne, většina dětí je výtvarně nadaná a myslím si, že tento předmět by měl u nich rozvíjet především kreativitu a nelpět na výsledcích nebo známkách. Takže má otázka zní, zda by to nešlo nějakým způsobem změnit. A to je skvělá otázka, je to důležitá otázka, je důležité na ní hledat odpověď. A dokonce si myslím, že by bylo nejlepší v současné době změnit to direktivně. Upřímně, už před 10 lety jste mohla slyšet přednášku profesora Robinsona o tom, jak vzdělávací systémy likvidují kreativitu. Ty procesy, které popisujete, včetně toho známkování, patří tady do toho způsobu likvidace kreativity. Ale faktem je, že když k tomu dám příběh ze své vlastní praxe, že já už před 30 lety, když jsem nastoupil třeba jako učitel na základní školu, tak jsem tam nastoupil s přesvědčením, že nikdy známkovat nebudu. Což se samozřejmě ztratilo hned po prvním půlroce, kdy jsem musel napsat nějaké známky do klasifikačního archu, protože se to psalo na vysvědčení. To je ten důvod, že? Takže jsem tam všem napsal jedničky. Hned druhý den u mě byl ředitel naší školy, mimochodem vynikající, jmenoval se Strnad a říkal mě, pane kolego, kolegyně si stěžují, že z výtvarné výchovy dáváte všem pouze jedničky. Víte, i v rámci výchov bychom měli rozlišovat v té klasifikační stupnici třeba mezi jedničkou a trojkou. A já jsem mu říkal, pane řediteli, já respektuji váš názor. Jen vás chci upozornit, že všichni ti grázli, co mají tu čtyřku z fyziky a z matiky a z němčiny a u mě jsou velkorysí a udělají mě 4 velké formáty za hodinu, tak ti budou mít jedničky. Ale všechny ty bázlivé holky a ty děcka, co mají jedničky ze všeho ostatního v rovině toho výkonu a já z nich vytáhnu leda tak panenku Barbie, tak ty budou mít 4, protože já umím používat celou klasifikační stupnici. To jsem teda lhal, že jo. A on se na mě podíval a říkal, jo, takhle, otočil se a odešel. A pro mě to byla strašně důležitá zkušenost, protože mě to také učilo používat výtvarnou výchovu a vlastně ty procesy, které umožňuje jako úplně odlišným způsobem. Ne směrem k vysvědčení, ale spíš směrem k potřebě toho žáka. Proč je výtvarná výchova učena a hodnocena jako nějak úplně stejně jak matematika a čeština? Prostě neumíš kreslit, dostaneš 5 z výtvarky. Mnoho dospělých chodí na kurzy rozvoje osobnosti a výtvarné kurzy rozhodně častěji než na kurzy matematiky a češtiny. Z toho důvodu si myslím, že výtvarná výchova není učena a hodnocena stejně. A pokud máte ten pocit, tak to změňte. Podle čeho hodnotíte výtvarnou práci dětí?
Do hodnocení můžeme promítnout mnoho kritérií. Pro mě bylo vždycky důležité sledovat, jak děti tvoří. Tedy byl pro mě důležitější průběh než samotný výstup. Je správné, aby děti na základní škole dostávaly špatné známky z výtvarné výchovy, i když se snažili? Proč i přes snahu dostáváme špatné známky? Protože ne každý z nás má na výtvarnou výchovu nadání, třeba já zrovna neměla. A dostávala jsem klidně i trojku, i když to bylo moje maximum a to mi přijde nefér. Důležité je vědět, za co tu špatnou známku dostanou a pokud je tam snaha, tak určitě si špatnou známku nezaslouží. Podle čeho jsou děti hodnoceny? Jestli mezi nimi dělat rozdíly a nebo dát všem dobrou známku, neboť snaha se cení. Místo známky bych si s dětmi raději povídala a ptala se, co dělají, co si o tom myslí. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jaká kritéria volíte, když vybíráte a zařazujete dětské práce do kategorií zdařilá a nezdařilá práce. Nikdy jsem ve škole nezařazovala díla do zdařilá a nezdařilá do těch kategorií. Není ani podle současné výtvarné pedagogiky dobré nějak díla kategorizovat. Podle jakých kritérií vyučující rozhoduje o podařenosti výrobku? Já bych možná začala tím, že očekává výrobky a ve výtvarné výrobky, ale by neměly vznikat, protože děti by měly dostat prostor pro sebevyjádření. V tom díle by měla být zastoupena jejich představa, jejich fantazie, jejich volba výtvarných prostředků. A možná, když paní učitelka si nevšímá, nebo pan učitel si nevšímá průběhu tvorby, tak tyto důležité momenty opomíjí a pak je pro ně jednodušší hodnotit výrobky. Podle čeho rozlišujeme žáky na ty, kteří umí a neumí malovat? Já to nerozlišuju. Vůbec. Proč? Jak může někdo rozpoznat kvalitní tvorbu, co se týče abstraktního umění? Očima, citem a také díky tomu, že o něm něco ví. Kdo je autor, kdy vzniklo a proč bylo vytvořeno. Což se můžete dočíst třeba v této knize. Protože má mladšího brášku, tak jsem mu tuto otázku položila a on si hned vzpomněl na hodinu výtvarné výchovy, kdy měli za úkol kreslit houbaře. On však nakreslil otráveného houbaře, pro kterého letí vrtulník. A paní učitelka to okomentovala, že to je jako nějaká střílecí hra a dala mu za toto dílo dvojku, aniž by si nechala cokoliv vysvětlit. Proto má otázka je, jestli by se měly díla ve výtvarné výchově známkovat a proč mě paní učitelka nutí dělat její představy a proč se více nevyužívá žákový fantazie. Já si myslím, že by se díla ve výtvarné výchově nemusela známkovat, ale je to trochu pedagogický problém, konec konců není to jenom ze strany učitelů to známkování, ale je také nějaké očekávání ze strany dětí, rodičů, kolegů, školy vůbec, takže se asi to známkování nepodaří odstranit. Mělo by rozhodně být vedle známkování nebo nejdůležitější než známka by měl být komentář, který vám učitel poskytne k tomu dílu. A pravděpodobně by k tomu komentáři také náleželo to, že bude naslouchat vysvětlení žáka, že s ním bude vést dialog. To asi v případě, který popisujete, nebylo. A nevím proč, možná, že také z nějakých organizačních důvodů nebyl čas. Paní učitelka třeba musela řešit další žáky a další práce. Proč se nevyužívá žáková fantazie? Já si nejsem jist, jestli není žáková fantazie trochu fetiš. Já mám pocit, že někteří žáci, anebo velká část žáků, je vlastně bezradná, když se jim řekne, že mají pracovat podle vlastní fantazie. Já bych na fantazii za stolik nesázel. Ale jinak otrávený houbař, pro kterého letí vrtulník, ten se mi rozhodně líbí. Proč nás neustále chválíte a nepomůžete nám s technikou? Já bych se chtěla zlepšovat.
Tak prosím vás, ve třídě vás 30, máme na to hodinu a půl, není čas se každému věnovat. Mě vždycky zajímalo, jak můžou učitelé výtvarná díla hodnotit klasickými známkami, když přece věc vkusu a líbivosti je něco tak subjektivního, že jeden člověk v celé třídě to nemůže přece objektivně posoudit. A vždycky si vzpomenu na případ mého spolužáka z gymplu, když jsme měli kreslit svoje pocity a nálady a on nesl svůj obrázek ukázat paní učitelce a ta mu řekla, že to je špatně. A on se jí zeptal, jak to může být špatně, když to jsou jeho pocity a nálady a jak ona to může vědět. A ona mu odpověděla, to je jedno, takhle je to prostě špatně, takhle to být nemá. Tak já nevím, jako jestli se mě podaří nějak odpovědět, ale to je celý opravdu špatně a takhle to být nemá. Nejde ani tak o to hodnocení nebo tu klasifikaci, o tom není sporu, že to je špatně, ale hlavně to, co čtu, tak ta učitelka, která už je v tom režimu, že operuje s tématem pocitů a nálad, jo, tak ta už je vlastně úplně mimo. A úplně vidím, jak to vymyslela cestou ze zborovny do té třídy před výukou, jo. S takovým tím předpokladem, že budou studenti sedět v lavicích a zírat na ten papír a ona přežije tu hodinu a k tomu, jak si patří i ty závěrečné věty, že je třeba něco špatně. A jestli je na tom něco špatně, tak je to výkon té paní učitelky. Mimo hodnocení. A nepatří to do hodin výtvarné výchovy. Proč paní učitelky na základní škole hodnotí díla kladně anebo záporně, když v podstatě umění je subjektivní? Na Alarmu v září vyšel článek Petra Chvojky Proč nelze známkovat dětský výtvarný projev? Doufejme, že si to paní učitelky přečtou a zamyslí se nad tím. Školský systém je takto bohužel nastavený, ale ukazuje se, že by to snad mělo jít jinak. Jestli se někdy zajímala o to, co tím chci já nebo kdokoliv z mých spolužáků říct tím svým výtvorem? Nevidím tak úplně do praxe, ale mám takové signály, že moc učitelů to nezajímá a je to velká škoda. Nakolik bylo pro vás nesnadné hodnotit naše díla? Jestli jste se dívala vždycky jenom až na hotový výsledek? A nebo jste brala v potaz to, jak jsme si k němu přišli? Vaše výtvarná tvorba je především komplexní proces, který my učitelé s radostí pozorujeme. Výsledek je důležitý, ale mnohem důležitější pro nás je ten proces a to, co jste se v průběhu dozvěděli vy sami o sobě. Chceme být u toho, když v sobě naleznete inspiraci, když se tvorbě zcela oddáte, když v sobě znova a znova probouzíte chuť tvořit. Malo by mě, jestli mám pokračovat, i když se mi můj výkres úplně nelíbí, nebo jestli mám vždycky začít znovu. No, kdysi dávno jsem viděl dokument, ve kterém slavný malíř Jiří Sobko říkal, že musí malovat každý den, protože když nemaluje každý den, tak má pocit, že je pořád na začátku. Na novém začátku. Na naší katedře naopak kdysi pracoval profesor Leonid Ochrimčuk, který byl původním vzděláním psycholog a ten říkal, že nemusí malovat každý den, ale musí na to každý den myslet. Pokud budu vycházet z toho, že není ani tak důležitý výsledek jako cesta k němu, tak vlastně dojdu k závěru, že
procesy, které si zkouším v rovině nějakých experimentů cestou k tomu výsledku, jsou stejně hodnotné v obou případech. Že vlastně jako ty konkrétní zásahy a konkrétní chvíle, které jako vlastně znamenají hodnotu toho výsledného díla, tak ty se mě odhrávají i v tom prostoru, kdy se třeba něco nepovede. Tím chci říct, že ta chyba, ta cesta k tomu nelíbí se mi to, je stejně hodnotná jako ta cesta, která vede k tomu finálnímu dílu. Z mého hlediska vlastně roste vaše zkušenost právě z těch chyb. A dlouho trvá, než pokazíte v úvozovkách špatné slovo, tu svou práci takovým způsobem, aby už se hodila do koše. Je to o čase, záleží na tom, jak ten čas dokážete naplnit. Že vykouzlit umělecké dílo. Tak nestálé, avšak jedinečné každou vteřinou. Dívejme se kolem sebe a celý svět se nám stane galerií. Tma. Vážený pane Sobotko, umění ve svém tradičním slova smyslu prochází již dlouho zkouškami. S vlnou experimentátorů 20. století se různé umělecké postupy začaly pochybňovat a nahrazovat jinými, odlišenými od zavedené formy. Je to nepochybně přirozený proces, nic se netýká jen umění, ale i celé společnosti. A právě v dnešním uměleckém přebytku abstraktních forem a konceptuálních výtvorů je zejména pro milovníka dějin výtvarného umění krásné spatřit dílo, jež tyto inovativní přístupy podporuje, ale zároveň zachovává úctu k tradici. Vaše socha Jana Skácela na Šploberku pro mě splňuje přesně tato kritéria. Milí studenti, galerie jsou zavřené, vy nemůžete chodit na výstavy a umělci od vás nedostanou zpětnou reakci,
ve vztahu ke svým dílům. Tak jsem pro vás, abychom mohli ukončit naši výuku současného výtvarného umění, vymyslel následující úkol. Najděte si nějaké hezké dílo, něco, co vás zaujalo, co vás okouzlilo. Může to být i z oblasti divadla, hudby. A najděte si tvůrce toho díla a napište mu děkovný dopis. My totiž žijeme v zemi, kde všichni rádi brbláme, kritizujeme, nadáváme. Tak aspoň jednou někomu napíšeme pochvalu. Zkuste to. Já už jsem si své dílo našla. Je potřeba rozvíjet a stále vymýšlet nové přístupy, které posouvají hranice a ukazují, že umění dost daleka nevyčerpalo své možnosti. Ovšem dle mého názoru je rovněž důležité to, aby se na úkor revolučních snah nezapomínalo na historii. Zejména jedince, kteří se o umění aktivně nezajímají, spíše upoutá konkrétní forma, než většina konceptuálních děl, nad nimiž musí recipient hluboce přemýšlet. Samozřejmě i ony rozpoznatelné formy za sebou skrývají myšlenku toužící po odhalení. Avšak pokud jde o připoutání pozornosti nových zájemců o umění, větší šance mají dle mého názoru výtvory, u nichž divák dokáže poznat, na co se dívá. Přečtěte si prosím konec, pane profesore. Dobře. Socha Jana Skácela na této hranici bravurně balancuje. Ukazuje příklad propojení inovativních experimentů a konkrétní formy s příklonem k tradici. Využitím ocelových trubek potvrzuje stále nové nápady a nevyčerpatelné možnosti uměleckých zpracování. To jste dobře napsala. Portrétní provedení ukazuje, že se současné umění nespoléhá pouze na abstrakci, jež má nepochybně také své kouzlo, avšak pro vnější pozorovatele je snazším terčem. Terčem čeho? No přece terčem kritiky. Terčem kritiky. To je to odmítání současného umění. Jsem člověk, který si během studia vybudoval opravdu vřelý vztah k dílům z uměleckých dějin, ale nacházím zálibu také v současné tvorbě. Přesto chápu kritické postoje k současnému umění od lidí, kteří umění nestudovali nebo se o něj blíže nezajímají. Chybí jim totiž onen pohled na historický vývoj, jenž člověku rozvine i jiný způsob posuzování. To je dobré. A poslala jste to Jiřímu Sobotkovi? Ještě ne. No tak to udělejte. A vy jste si našli nějaké dílo, za které budete chtít poděkovat jeho tvůrci? Najděte si ho a pište. Jsem vděčná, že i ve svém okolí mohu nacházet díla, která tak zdařile propojí minulý a současný svět umění. Doufám, že díla plná těchto příjemně vyvážených kombinací budou vznikat i nadále a získají si obdiv co největšího množství pozorovatelů, tak jako si získali můj. S pozdravem a přáním dalších inspirací, Sabina Minářová. Náhlost rzí pod kovárnou. Na snímky z lešení. Báseň uvozuje citace z mailu výtvarníka Petra Štěpána. Ráno mi zedníci natáhnou pruh štuku a když zavadne, tak ho pomaluju. Jde o kruhovou hřbitovní kapli, jestli by i hroby neměly být kruhové, k roztančení, k obraně.
Nad jedním z nich teď budu muset stát. V pátek mi zemřel táta. Pohřeb má být už ve středu, ještě před Velikonocemi. V prvním čtení zazní něco o zpytování srdce, což jsou verše něco jiného. Dost jsme bojovali. Největší strach o něj padl na mě po převratu, když v milici vracel zbraně. K zbližování však postupně docházelo, zvlášť po koupi domku, při výměně střešních trámů nebo po mrtvici, když jsem ho koupával před spaním. Do nemocnice ho vzali v pondělí. Dostával kyslík hadičkami, ve čtvrtek přijal svátost. Zlomí se větev stromu, na který lozil jsi. Z břehu se vyleje tvá Bečva, táta potřebuje plínku přelepit, ale ty jsi odešel z domu, ty u toho nejsi. Odpusť, reální to ve mně, jak schnoucí malby ve zdi, podle níž vycházejí z hrobů jen andělé a děti. Artrosvička.